Nablýskané Ameriky zaplnili kemp Stříbrný rybník u Hradce Králové. O uplynulém víkendu se tady konal tradiční velký sraz amerických vozů s názvem Hradecká V8. A bylo se na co koukat. Desítky Amerik nejrůznějších značek a ročníků, dokreslující automobilový americký design a životní styl. Tak letošní ročník je už v pořadí 13. a těch aut oproti minulým létům je o něco jako míň. Asi kvůli době, která je, ale i tak jako ten areál vypadá dobře, ta naplněnost je slušná a je tady spoustu zajímavých aut, které tady ještě ani nikdy nebyly, takže v tomhle směru je to takový bohatý a pestrý, i když o něco menší počet, ale jako je na co se dívat. Cadillacy, Dodge, Fordy a další americké značky autáků předvedly jejich majitelé v plné kráse. Dech brali ty novější vozy, ale především americká auta ze 60. a 70. let minulého století. Je to Mustang 1968, coupé, vlastním asi 2,5 roku, koupený tady v Čechách a postupně renovovaný až do tohoto stavu. To je nádhera. Jezdíte s ním nebo je to garážovka? Jezdím s ním téměř každý týden, furt. Na srazu Amerik se letos objevily některé automobily historicky vůbec poprvé. Mě potěšilo, že se mi ozval Mike, který má Forda, velkou káru s parohama, s rohama, teda jestli to neříkám blbě osvícenýho, krásný auto. Jsou tady i speciály americký odtahový, který vlastně chlapi si dovezli třeba minulý rok, zrenovovali to a přijeli k nám vlastně poprvé. Nebo jsou tady Cadillacy, kterých jako bylo vyrobeno určitá řada, tak což jich na světě moc není a tady u nás se třeba jeden kousek letos taky objevil, takže určitě každý rok je něco jako zajímavého, co tady ještě nebylo. Návštěvníci si akci užívali. Co tobě se nejvíc líbilo z těch autáků? Ta žlutá korveta. Mustangu je tady hafo, že jo? Se dalo čekat, to je nejpočetnější asi auto. No tak spíš to jsou asi takový ty vzácnější kusy, že jo? Já nevím. Jestli to je nějaký GTO třeba, možná, že tady bude, tak to je jaký vzácný, nebo nějaký starý Charger z roku 68, tak to jsou takový klenoty, že jo. No, a jinak takže spokojenost s akcí. Jo, určitě, ano. Pořadatelé si pro návštěvníky připravili i bohatý doprovodný program. Nejen stylová gastronomie a suvenýry, ale také koncerty a tradiční soutěže, jako je třeba ta o nejsilnější zvuk a o nejkrásnější Ameriku.